Československý pohár v surfingu pokračoval třetí zastávkou v Maroku. Ve vlnách Atlantického oceánu na pobřeží Afriky slavili vítězství Inés Marta Kramná a Sebastian Čelák. V Maroku navázala Inés Marta Kramná na vítězství z úvodního závodu probíhajícího československého poháru. V náročných podmínkách poblíž města Imsuan byla ve finále suverénně nejlepší a druhou Martinu Varzalovou porazila výrazným rozdílem. Pojistila si tak první místo v celkovém hodnocení série. Bylo to jako super, závody hrozně dobře organizované. Jde vidět, že je to čím dál lepší ten český surfing. Akorát teďka to bylo dost těžký a no dobré, ale tak vyšlo to. I muži se museli v Maroku vypořádat s větrem a velkými vlnami. Nejlépe to zvládl 16letý talent Sebastian Čelák, který těsně porazil lídra celkového pořadí Jana Vítka. Neskutečný úplně bomba. Prvních pár 10-15 se mi nedařilo nic chytit. Pak jsem dal jednu vlnu pěknou, pak druhou jsem tam doběhl, hotový jsem byl. Ale povedlo se to, mám z toho strašnou radost a bomba. Pohárová série má před sebou ještě 2 zastávky, v březnu na Srí Lance a v červnu ve Francii, kde závod proběhne v rámci mistrovství České a Slovenské republiky.